nechutný příběh je o muži, kterého přímo fascinovaly záležitosti života a smrti. A proč to vlastně všechno dělal, uvidíte sami. Nazval jsem tuto hnilovnou taškařici Abrakababra. Pořád nechápeš, Abrakababra. o čem celou dobu mluvím. Klinická smrt je zástava srdce a já myslím smrt mozku. Ale já ti rozumím, na tvém je. Hele, bratříčku, nevytahuj se. Ale Martine, já se nevytahuju. Jen s tebou nesouhlasím a to je rozdíl. Tvoje teorie je neudržitelná. Když odebereš z mozku kyslík, zbyde ti kilo speciálního druhu masa. Nemohou slyšet, nemohou nic cítit ani vidět. Jsi stejně omezený jako ostatní. Kuře chce být chytřejší nežli kohout? Ale já ti nijak nepomůžu. Mně taky nikdo na medicíně nepomohl. Když se chceš stát chirurgem, tak všechno jde stranou. Musíš začít tvrdě pracovat. Jo, a skončit jako ty. Nechci. A co uděláš, až budeš mít vlastní praxi? Pošleš pro mě uprostřed operace, až nebudeš vědět, co dál? Uvidíš, když všechno vezmeš trochu seriózněji, nebudeš mě vůbec potřebovat. Marty. Abys nelitoval. Jdeme na to. Zde je v arteriárním systému drobná anomálie. Co je to? Jaké má následky? Zjistím. V levé tepně... Myslíš tohleto překřížení? Nic si nepochopil, ale no tak. Používej oči. Karle, pravá koronární tepna prochází překřížením. Ovšem. Jasný? Tohle se naučit není přece problém. Jo, počkej. Ten okruh má vyživovat uzlinu. Tohle to je sen, všechno se mi zdá. Sakra, jak ses vůbec mohl dostat do třetí? Dobrá. Krevní oběh mi moc nejde. Vrátíme se zpátky domů. Vrátit se zpátky? Karle, měl bys už konečně něco udělat s tím svým přístupem k učení. Holka, kvůli tobě bych se stal nekrofilem. Jseš nechutnej. Je mrtvá, Martine. Nic by nevěděla, kdyby jsme na ní hopsali do rána. Vážně? Jak potom vysvětlíš ty děti, co je vytáhli z podledu a klinicky mrtví? Probudili se, jako kdyby se nic nestalo. To nevím. Štěstí? Ne. Ale nezemřely jim jejich mozky. V tom byl vtip. Nech mě být! Nech mě být! Buď zdrav! Vše nejlepší, Marty. Není to ten nejlepší Ford, co jsi v životě zažil? To byl tady vtip. Jasně, že jo? Tohle je moje holka Paula. Ahoj, Marty, ráda tě poznávám. Já myslel, že jsi zapomněl. Hej, co to děláš, sakra? Čau, Marty. Will? Jo. Kde jsi sehnal tu masku? Co tu stojíš jako strom? Začni se bavit. Co je s tebou? Co je? Co je? Moje srdce. Byl to jen vtip, Marty. Marty! Marty! Službu konající lékař, hlaste se na neurologii. Tohle vám posílá doktor Bailey a chce okamžitou odpověď. Bailey chce všechno okamžitě. Doktore, mohu s vámi mluvit? Proč se mi vyhýbáš, Karle? Nevyhýbám se. Právě spolu mluvíme. To je rozhovor. Prohlížíš si poštu. Je už mezi námi konec? Tohle mi chceš naznačit? Kelly, pro boha nesmíš si hned všechno vykládat špatně. Někdy je banán opravdu jen banán, chápeš? Tak kde jsi potom teda byl minulou noc? Sakra. Co to má znamenat? Dobrý jitro, Karle. Využil jsem známosti, abych ti sehnal místo lektora, Martine. Ale ty nechceš. Jak žiješ, kámo? Dokonce si mi o tom ani neřekl. Zjistil jsem to, když jsem zahlédl fotokopii tvého dopisu vedení fakulty. Víš vůbec, jak teď budu vypadat? To vážně netuším. Už se s tebou, Martine, nehodlám bavit. Hned ráno jim tam zavolám a oznámím, že tu funkci bereš. Nemám čas na učení. Čas je to jediný, co ti zbyl. Měli jsme dohodu. Teď mi už konečně ukážeš své výsledky.
A nebo ti zarazím všechny příjmy. Ale neukázal jsi nic. Tak dobrá, půjdeš tedy učit. Styď se, Karle. Nejradši bych tě vůbec neviděl. Jen tvý prachy. Já tě varoval. Vezmi to místo, jinak ti nedám ani vintru. Nechceš se napít? Myslíš, že žartuju? Mluvím smrtelně vážně, zkoušel jsem ti pomoct, ale teď je s tím konec. Tak řekni, jak ses rozhodl? No tak, napij se se mnou. No tak. Teď zas pro změnu brácha. A ne mecenáš. Nikdy si mi neodpustil. Zkoušel jsem to. Pamatuješ na ten výlet na Haiti? Zaplatil jsem ho. Jo, zaplatil. To teda jo. Jdou mé peníze. Na Haiti mají rituál, kterému říkají Le Mort Vivante. Martine, říkal, že podporují výzkum endorfinu, ne nějaké voodoo. Voodoo je forma lidového léčitelství, nad kterou zůstává rozum stát. Jako co? Jako věšení mrtvých kuřat nad dveře? Poslouchej mě. Viděl jsem ten obřad. Le Mort Vivante, živoucí smrt, ale hlavně jsem všechny ty lidi viděl vstávat z hrobu. A o tohle ti tady jde. Karle, našel jsem, co jsem hledal a mohu teď ve velkém prokázat, že za určitých podmínek zůstává mozek naživu ještě dlouhou dobu po klinické smrti. Tenhle zemřel před 3 dny. Před 3 dny. A pořád zaznamenávám mozkovou aktivitu. Uvědomuješ si vůbec, co provádíš? Vždyť je to úplný šílenství. Zemřel před týdnem. Je to varietní show, nic víc. To je, Martine, konec. Svůj dluh jsem ti splatil a přeju ti šťastný život. Já tobě šťastnou smrt. Co cítíš, Karle? Když se ti zastavuje srdce? Víš, a když se teď na tebe dívám, vracej se mi vzpomínky. Pamatuješ na tu noc? Já ano. Byl jsem skvělý chirurg, dokud mě tvůj žertík nepřipravil o kariéru. Chirurg potřebuje zdravé ruce, permanentní ochrnutí. Jediný dárek, který jsem kdy od tebe dostal. Co jsi mi to udělal? No, asi jsem tě zabil. Neboj se, zůstaneš ještě chvíli naživu, můj bratře. Kdybych ti teď nedal tohle, mohli by najít v tém systému stop jedu a to bychom nechtěli. Dobrou noc, kámo. Jaké je to být mrtvý? Nejsem mrtvý, přece spolu mluvíme. Je někdo doma? Nikam nechoďte. Nech už toho, Marty, jsi nejhorší herec na světě. Pomoz mi vstát, ano? Tak právě v tuhle chvíli si užíváš koňskou dávku endorfínu. Sadím se, že je ti skvěle, kámo. Ale už mě to opravdu nebaví, tak přestaň s tím už. Vím, že mě slyšíš, protože slyším, jak mluvím a už toho nech. Jak je na onom světě? Martine, přísám, že jestli toho... nemůžu hýbat rukama. Jsem ochrnutý. Já vím, že mi nevěříš, Karle. Ale když budeš hodnej kluk a chvilku počkáš, tak tě určitě přesvědčím. Ne. Nemůžu být mrtvý. EKG 0. Jsi už mrtvý, ale pořád vidíš.
Pořád slyšíš? A tak. A pořád cítíš? Moje srdce. Musíš se trochu zmužit, bratříčku, neboť můj výzkum naznačuje, že jako první ze všeho odejde hmat. Doufám, že je to pravda, protože to auto pro orgány to bude brzo. Není to nic příjemného. Kde to jsem? Kolik je? Jaký je den? Teď už si můj. Tak tohle je náš člověk, šéfe. Martin. To je on. Miluju, když je tělo čerstvý. Většinou se k nám dostane ve špatném stavu a je už pěkně rozkrájený. Jo, ale v něm. Ale vždyť nic nenamítám, šéfe. Však víte, jak jsme všichni spokojení, že máme sehraný tým přes mrtvoly. Hele, Martinku. Přes mrtvoly. Co se to tu děje? Dobrá, hned vám tohle píšu. Co pak tohle je márnice? Tenhle se jmenoval pan John Doe. Cože? John Doe. Schová moje jméno někam, kde už ho nikdo nikdy nenajde. Marty, jsem přece tvůj bratr, co mi to děláš? Nepanikář, jsi ve škole mediků. Jo, s tím dárcovstvím orgánu jsem žertoval, kladou spoustu dotěrných otázek. A kromě toho je správné, že skončíš právě tady, kde skončil můj život a tvůj vlastně začal. Vzpomínáš si na tuhle místnost, že ano, Miči? Co pak, šéfe? Chceš pomoct při zavěšování? Ne. Nechci do mrazáku. Jak tu všichni visí. Taky vnímají, co se s nima děje? Pomůžete mi se zvedáním, doktore. Marty, co jsem se ti dostal do rukou, nevycházím z údivu. Netušil jsem, co si zač. Tak ruci, zapomněl jsem kudlu. Nevadí, Miči, půjčím ti svoji. Můj bože, on mě bude řezat. Ten tlak. Bude mě řezat. Ten flek na krku. To je přece... Cítím čepel. Ale nebolí, co? Martin měl pravdu, že se ztrácí hemat. Kdyby asi odejdou i ostatní smysly. Pomůžete mi ho vytáhnout? Jsi si jistý, že bude držet? Není mu to už jedno? To ne. Ne. Prosím vás, nezavěšujte mě. Marty, prosím tě, ne, sundej mě dolů, prosím. No je to. Doktore, díky. Jste spokojení? No jasně. Marty, neodcházej. Nemůžeš mě tu takhle nechat, já to už dál nevydržím, proboha. To je peklo. Naschle zítra, Karle. Sundej mě, Martine. Prosím. Martine! Jenom klid. Zatím se tu můžeš pořádně pohoupat. Martine! Ne! Jsem na pitevním stole. Teď mě bude drenážovat. To je příjemné. Ta lehkost je to jako... Tohle je už konec. To brnění a chlad, co mnou prostupuje od nohou, už ze mě odtéká krev. Dobré ráno, bratře. Jsi tady. Chci, abys věděl, jakou mám radost, že tady budeš při mé první učební hodině. A já ti zapomněl říct, že pokud jde o tvou nabídku, změnil jsem názor. Došlo mi, že máš pravdu s těmi penězi. Tak je ze mě učitel. No, muž jsou tu. Marty, nedělej to. Měl jsi pravdu. Moje tělo je mrtvé, ale můj mozek žije dál. Dobré ráno. Jsem doktor Fairbank. Těší mě. Povedu vaši třídu na hodině kraniální anatomie. Ano, pane. Teď do díla. Začnu tím,
Že vám opatrně načrtnu? Kudy povedu řez? Jen do toho, Marty, skoncuj to. Čím dřív mi vyřízneš mozek, tím dřív bude po všem. Proboha, vrací se mi cit do prstů. Bodá to jako jehly. A to brnění a chlad ustupuje. Tahle kotoučová pilka prořízne kůži i kost. Nedokážete si představit, jakou spoušť dokázali natropit staré ruční pilky. Ne, počkej! Slečno Johnsonová, stahovala byste kůži zatímco budu řezat? Martine, dost, ne! Ne, jsem živý! Všechno cítím! Cítím prsty na rukou i na nohou! Jsem živý, moje ruce! Podívej se na moje ruce! Martine! A je to... tak... skvěle. Marty, toho než bude příliš pozdě. Já jsem živý! Vítej zpátky do světa živých, krvavčíč. Já žiju. Jo, o tom nepochybuj. Měl jsi zástavu srdce, vlastně jsi byl mrtev. Způsobila to látka v tvém pití. Ale nikdy jsi nebyl opravdu ohrožený. Tohle jsem ti stříkl do pití. Na tomhle jsem pracoval a tohle si taky platil. Nazval jsem to zastavovač. V případě nějaké vážné nehody anebo infarktu uchovává funkci mozku přesně tak, jak si to zažil ty. Po uplynutí několika hodin jeho účinek pomine. Několika hodin? To snad dnů. Ale ne, opravdu šlo jen o hodiny. Přesně o necelé 3. Kdo jsou ti lidé? Jsme výzkumný tým doktora Fairbanks. Znal bys je, kdybys tu byl častěji. Jo, a s tím řeznickým hákem je mi to líto. Náš boží. Tak co si o tom myslíš? No, už tomu věříš? Zvítězil jsem nad svým kritikem? Co? Jo, zvítězil. Jsem na tebe hrdý. Fakt? Je hrdý. Nech toho, nehraj to na mě, Karle. Co je s tebou? Má srdeční zástavu. Drž se, drž se, drž se. Johnsonova! Ano. Podej mi injekci. Honem! Drž se! Karle, to byl jen žár. Zástava! No tak. Ohněte, do toho, do toho. Co navrhuješ? 5:1, sverte 5:1, připravte se a půjdeme na to. Drž se, Karle. Neopouštěj mě. Neopouštěj mě. 1. Dávejte pozor. Byl to jen žert. Teď začneme znovu. 1, 2, 3, 4, 5. Zabralo to. Chytil se. To byl ale hrozný příběh. Zabil ho jeho vlastní bratr. Jo. Byla to hloupá náhoda. Pracoval s tou experimentální drogou. Vůbec netušil, že může opravdu vyvolat srdeční zástavu. Smůla. Zatracená smůla. Podej mi tu kotoučovou pilku, ano? Jasně. Tak jsem se přece dočkal. Budou mě pitvat. Proklínám tě, Marty, měl jsi naprostou pravdu. Až na jedinou věc. Hmat není první věcí, co se ztrácí, ale až úplně tou poslední. A to si Karl vždycky myslel, že největším tipálkem v rodině je on. Nechcete si zahrát na doktora? Tak dobře, udělejte pěkně. V českém znění účinkovali Zdeněk Mahdal, Bohdan Tůma, Zdeněk Podhůrský, Miroslava Součková, Martina Menšíková, Martin Kolár, Ivan Gíbl, Pavel Vondra a další. Překlad Zdeněk Hofman. Zvuk Petr Posolda. Produkce Jana Pfeifferová, Jana Prášilová. Dialogy Jaroslav Sipal. Režie českého znění Zdeněk Mahdal. Připravila firma TS Production, vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1995.